radši, tak co, tak kurva, tak večurej. Tak ukážem, jak ty ryby nachytal na ty Iváni. Ještě se furt chytá... Ukáž to, člověče. Co za ryby nachytal? Co za ryby nachytal? Co tady natáčáš, vole? Tebe! Svět! Bude křivtě. Ty platíš mý křivky? Cože? Co je? Uší nosní... Ahoj, ahoj. Uší nosní krčí. Asi máš krčího, jo? Reváju predávaj. Můžeš jít tamhle. Hele, sedni si tady naproti bufetu. Tamhle vedle mě. Já musím být v čele, já furt odskakuju. Radek je dneska redaktor časopisu Rudá Vatra. A může jít lístek, ať To je speciální rybí pomazánka čerstvá. A čerstvá paštika domácí, to jsou domácí produkty. Dej si, Bio. dej si, jeden chleba 6,80. Riči byl na rybách. No jo. Jsi obec, ale... Minulý měsíc, a je to čerstvý. Dáš si, hele, máme speciální 16 rezervu. Tady máme. Starobrnou rezerva, 16. Hele, na koš bys to si to mohl dát. Hele, je to takový polotmavý, ale příjemný. Příjemné chuti. Pak máme tady březňáčka a hosta. A když se pojede nakonec z hospody, tak si bude zpívat. Bylo víno v sudě, hovno už tam bude. A nebo dvě. Já si 16 teda, jo, to první. Ale to neodejcháš, vole. 16 neodejcháš, vole. Já si taky jako první. Jo, jako. Moc tady nechoď, vole.